Protože vemte si dobře, tak Němci měli svůj propagandu. Měli Hitlerjugend, měli SAčka, měli různý tyhle. A my jsme měli co? Pionýry a lidový milice. My jsme to tady hrali 40 let. Tak jak je v tom je rozdíl? Jo, já vím, že to není otázka pro spisovat pro teďka. Ale pionýru. No, já jsem tam taky chodil, ale jako, chápete to, a vyhrál někdo komunisty po 89. roku. No nevyhrál, že z toho dneska všichni žijou, jako, takže... Frage ist, die Vertreibung an sich eigentlich notwendig war. Man sich das überlegen kann, das, was mit dem Kommunismus kam, war ziemlich das Gleiche. Wir hatten das mit dem SA, wir hatten die Revolution, also Volksjugend, wir hatten die Hitlerjugend, wir hatten das war eigentlich das Gleiche. Und wir haben 40 Jahre das mit dem Kommunismus. Und nach 1989 haben wir den Kommunisten auch nicht gestanden. Paní Kenelová říká, že tedy to nacionalistické přemýšlení bylo v té době, bojíme se o té druhé válce, na obou stranách, jo, samozřejmě. A zejména potom v místech jako Jihlavský ostrov, tak to byla ta linie, kde se bojovalo vlastně těmi školami a vším tím, co tady jste popisovali. Prostě Hitler nevolal válku, nevolal světovou, to tehdy skutečně, to byla ta ruská zima, tvrdá, která přišla prostě na den, tak byl konec, prostě, rozumíte, tam byl to let, tam pomohlo dále ta záležitost, to je fakt ten, vyvolal, utrpení, světový, co? Tak to je potřeba, to se musíme držet, to je důležité.